Takže zdar lidičky, slibovaný Battlefield od jednoho z vás, kdo chtěl, a Lucius se budu točit taky. Konečně se mi to podařilo zprovoznit, jenom kvůli tomu, nevím, jestli si to mám dát na těžkou, anebo na lehkou. To je v podstatě jedno. Jenom kvůli tomu, že mi to psalo vnitřní chyba Direxu, tak mě pak napadlo vlíst přímo do hry a zkusit to nainstalovat starší Direx a knihovny a takové ty věci. I když vám to napíše hlášku, pak už se vám to nainstaluje. Semper failis. Fidelis. Fidel prdel. Moje přítelkyně odjela, ale včerejší info, já to budu sice, bude to uploadnutý později, protože to jede nějak divně, tak mě vylekala, tak dostala loktem pěkně do zobáku, tak jsem vyrazil jeden zub, musí k zubnímu. Natáčím to přes hrab, tak je to možný, že to dělá kvůli. Teď se musím dostat. Jo, akce. Doufám, že to fakt nebude zlobit. Je to fakt hrozný, jako jo, se nedívejte. Ale... Pokusím se, aby to nebyla taková lustrovina. Oni nemají bukačky, to není fér. A paní brokovnice, moje milovaná. Už jsem měl možnost to hrát, jak každej. A! Počkej, tečko. Bokem, tečko. Ty se selek normálně. To, půjdeš oknem. Víš se, proběhneš. Tak, další je kde. Jo, teď bych měl vyskočit, že? A to bude pěkný kruser. A to bude pěkný kruser.